Ahoj, vítám vás u literárního pořadu Hra Kiry. Nacházíme se v prostorách našeho provozu u řeky, konkrétně v klubu Brno, který je určen všemožným kulturním aktivitám, například koncertům, literárním čtením, spirituálním seancím, pletacím kurzům nebo psí józe. Já jsem Vašek Haleplis a budu vás tímto pořadem provázet. Budeme si zde zvát převážně literární debutanty, a to nejen z Ostravy, ale z celé České republiky. A prvním hostem našeho prvního prémiového dílu bude Petr Ligocký, básník, literární publicista, milovník zvířat, amatérský kosmonaut a převážný člověk. Petře, můžu ti tykat? Ano, samozřejmě. Petře, čteš poezii, asi předpokládám, a mohl bys nám prozradit nějaké autory, kteří tě inspirují v současné době? Ano, čtu poezii, snažím se i sledovat tu současnou, která vychází. Ale řekl bych, že co se týká toho výběru, tak se mi ty chutě různě mění. Dlouhou dobu mě zajímaly knihy takových těch různých literárních outsiderů a takových těch zkrátka autorů buřičů, co do všeho šli po hlavě. Teď naopak zase načítám třeba klasiky, ale jak říkám, sleduju i současnou českou a hlavně třeba současnou polskou poezii. Napadají ti nějaká jména teď konkrétně? Určitě, tak z těch současných třeba teď pro mě byla příjemným překvapením sbírka Matečník od Małgorzaty Lebdy, která vyšla mimochodem i v českém překladu v nakladatelství Veles. O Petrově třeba na začátek říct, že opravdu splňuje definici renesančního člověka a v mnohem ji vlastně i převyšuje, protože vlastně výčet tvých pracovních i mimopracovních aktivit je opravdu bohatý. Jsi literární publicista, básník, ale třeba i hudebník a výtvarník. A mě by zajímalo, která z těchto rolí nebo těchto identit je tvému srdci nejbližší. Kdybych se zeptal na otázku vlastně, kdo je Petr Ligocký, dokázal by si na to nějak jednomyslně odpovědět? Já mám takovou jako mnemotechnickou pomůcku, že to poznáš jako podle toho, do čeho se musíš jako nejméně nutit, nebo co je vlastně pro tebe nejpříjemnější, která činnost vlastně, která aktivita. Nedokážu to takhle říct vůbec. Mně se právě líbí na umění obecně, nebo se snažím se na něho dívat i nějakým komplexním způsobem a líbí se mi, že se dá propojovat. Různá média se dají propojovat a mě to také baví nějak mezi nimi proplouvat. Já vím, že ty jsi vlastně bilingvní, ty máš polské kořeny a je to vlastně pro tebe druhý jazyk, druhá identita, polská. A tak mě zajímá, jestli píšeš jako kdyby básnické nebo prozaické texty v polštině. Ne, to přiznám se, že polsky píšu teda jenom jako různé články, nějakou publicistiku a podobně, ale jakoby asi nějakým způsobem jsem bilingvní, ale více než co se týká jakoby toho druhého jazyka jako polštiny, tak u mě hrála tu primární roli v tom dětství a v tom vlastně dřívějším životě ta polská sleština, to nářečí, kterým se právě ve vesničce, odkud pochází má maminka a celá rodina mluví. Ty jsi měl letos docela plodný publikační rok, kromě své básnické sbírky debutové, které se budeme věnovat později, jsi napsal vlastně biografii o polském malíři Josefu Sowadovi. A ty publikace vyšly dvě. První je spíše textová, je to soubor studií. A druhá je čistě obrazová s nějakými dovědky. Mě by zajímalo, jak se s tomuhle malíři vlastně dostal a co tě inspirovalo a co tě motivovalo o něho se tak zajímat zevrubně. No, jak už jsem tady právě zmiňoval, že mám ty kořeny v Polsku, právě v té vesnici Gořičky, která je, dá se říct, co by kamenem opravdu od českých hranic. Je to asi 13 kilometrů od Bohumína. Tak ono to celé, tenhle můj zájem o tohohle člověka a umělce vznikl asi před 6 lety. Já jsem tou dobou končil magisterské studium a už jsem se nějak rozmýšlel i nad studiem doktorským a nad
nějakým taky případným tématem té své disertační práce a hodně jakoby mě tou dobou zajímali právě takový ti alternativnější i svým způsobem tragičtí básnici a spisovatele. A tady tehdy nějak mamka vytáhla právě tuhle informaci, že takový jeden vlastně nepochopený umělec žil i u nich na vesnici. A mě to samozřejmě, nebo respektive ze začátku jsem k tomu přistupoval trošičku skepticky, protože zase kdo je někde na vesnici považován za malíře, že třeba i nějaký ten takový krajinář, takový ten nedělní malíř, který si jenom sem tam někde vyrazí a namaluje si nějaký lesíček, políčko. Já jsem teda neskutečně rád, že se to nepotvrdilo a hned vlastně asi dva dny na to, co jsem se o něm dozvěděl, musím teda říct, že v té době vlastně ani se toho o něm moc nedalo vygooglit. Asi jenom jeden článek na internetu byl, ale bez vůbec žádných reprodukcí obrazů. Ale i ten článek byl jakoby hodně zajímavě napsaný a dá se říci, že ještě vlastně přikrmil ten můj zájem jakoby o tohohle člověka. No, a asi o dva dny později už jsme se potom vydali do chalupek, teda kousíček od nás, kde žije bratr Josefa Sovady, a tam jsem viděl poprvé ty jeho obrazy a opravdu byl to pro mě neskutečný objev, protože byl taky nesmírně všestranný a kromě malování se věnoval i psaní, psal příležitostně básně, různé taky eseje o umění nebo taky vytvářel sochy. A já jsem se tedy tomu poznávání té jeho osoby věnoval celých těch posledních 6 let a řekl bych opravdu, že to pro mě byla nějakým způsobem iniciační zkušenost a to umění, ten přístup k umění, který Josef Sovada razil, takový ten důraz na to předávání těch nějakých univerzálních hodnot, mě hodně ovlivnil a dá se říci, že jsem nějakým způsobem se snažím s ním já také sám pracovat. No a tady vlastně v loňském roce se nám podařilo v rámci nějakého grantového projektu Evropské unie vydat obrazovou publikaci věnovanou Josefu Sovadovi a letos vyšla tedy i ta biografická kniha. A já bych rád se tě zeptal na tvůj literární debut, ze kterého budeš později číst. Ten debut se jmenuje Diagnóza a vyšel u nakladatelství Protimluv, kde pracuješ jako redaktor. A ty jsi vlastně v Ostravanu v rozhovoru s Ivanem Motýlem psal, že nemáš dar si moc vymýšlet, proto jsi nucen opisovat od života. No a mě napadlo, že vzhledem k tomu pesimistickému ladění té sbírky a celkově tvých básní a opakujícím se motivům nemoci a časté téma umírání, jestli jako kdyby spíše neopisuješ od smrti než od života. Jakou vlastně roli v tvém životě hraje smrt? Tak v mém doufám, že žádnou ještě. Ne, zkrátka ty texty, které asi taky vznikaly nějakých asi posledních 6 let, tak oni se ty básnické inspirace se u mě nějakým způsobem měnily a ze začátku jsem samozřejmě psal spíše takové texty společensko-kritického charakteru. Psal jsem o takových těch podivnostech toho dnešního světa, to, co mě zkrátka nějakým způsobem irituje nebo nad čím se podivuju, tak to jsem zvětšňoval v těch básních. Objevují se tam i takové trošičku nějaké katastrofické akcenty, ale potom nějak s postupem času do toho začaly čím dál více prosakovat takové různé osobní zkušenosti nebo zkušenosti mých blízkých, kterých jsem byl svědkem, a právě se tam proto začaly objevovat ty motivy, opakující se motivy nemoci nebo respektive nějaké vypořádávání se smrtí s nějakou blízkou osobou a podobně. Já totiž narážím na to, že život vlastně není jenom o tom špatném, ale i o tom pěkném, a ty jsi to jako autor rozhodl ignorovat, mi přijde, v té sbírce.
A tak jestli jako nepovažuješ tu svoji poezii jako takovou svoji osobní pandořinou skřínku, do které schováváš ta trápení a tím si vlastně jako ulevuješ možná, jako kdyby taková terapie básní, jestli něco takového třeba. To bych asi taky takhle neřekl. Já zkrátka, když zažívám ty hezké věci, a samozřejmě jich je taky dost, tak ty si zkrátka užívám v tu danou chvíli a nepotřebuju o nich psát. A naopak zase ty nepříjemné zkušenosti, zkrátka ta zkušenost, kdy člověk třeba ztrácí ty blízké a podobně, tak myslím si, že je to taková věc, která se vryje daleko hlouběji do toho myšlení. Tak nějakým způsobem to později zpracovávám. A hlavně mě obecně zajímá ten okamžik, kdy se tady člověk ocitne v nějaké té vypjaté situaci a otevře se před ním teď něco nového, s čím se do té doby nesetkal. A myslím si, že to je hodně takový důležitý seberozvojový moment v životě každého člověka, kdy zkrátka zpozorní a začne třeba nějakým způsobem se otáčet zpět, začne přehodnocovat svůj život. Mě ještě zajímá takový dodatek, jestli jsi smířený vlastně s těmi svými básní, s tou svojí tvorbou a s tím, o čem píšeš, nebo je to něco, co tě třeba pořád jako kdyby pronásleduje a nad čím přemýšlíš v rámci dne, nebo jestli napsáním toho textu si vlastně s tím jako nějak vypořádáváš? No, některé ty zkušenosti jsou natolik čerstvé, že logicky jsem je ještě nestačil zpracovat a vzniká tedy, dá se říci, že už paralelně s touhle první sbírkou Diagnóza vznikal soubor dalších textů, které jsou tematicky podobné a zase se v nich opakují ty též motivy, ty též osoby z toho nějakého mého blízkého okolí. Ale samozřejmě to není jenom to jediné, čemu se v tom psaní věnuju. Píšu i texty, třeba které se úplně liší, ve kterých řeším spíše takové zase generační záležitosti. Používám zase v nich úplně, řekl bych, jiný jazyk, daleko expresivnější. Takže je to jeden z nějakých přístupů. K názvu Diagnóza. Mě vlastně, když přemýšlím nad tím titulem Diagnóza, tak mě napadá, jestli ty jsi ten, který stanovuje, nebo respektive ten tvůj lirický subjekt, anebo je právě ten pacient, kterému byla stanovena. Já bych asi řekl, nikdy jsem tady nad tím takhle neuvažoval, ale řekl bych, že jedno i druhé asi, ale spíše je tam asi přítomná taková to pokornější přijetí toho, že zkrátka ty texty vznikaly i v takovém hraničním okamžiku mého života, kdy jsem vstupoval do té dospělosti, samostatnosti a nějakým způsobem jsem zjišťoval, jaký ten svět doopravdy může být. Vlastně způsob tvého psaní je docela úsporný, bez zbytečných příkras a metafor. A mě se vlastně v souvislosti s tím vybavuje letošní laureátka Nobelovy ceny, básnířka Louise Glicová. Jejich tvorba je taky označována za takovou přímočarou a prostou jazykových ozdob, ale přitom mnoho vrstev na to a nějak jako rafinovanou svým způsobem. A tak mě jako napadlo, jestli myslíš, že to ocenění nějakým způsobem vypovídá o soudobém básnictví, že stejně jako jsou už dnes archaické rimované verše, tak jestli už jako odzvonilo i těm těžkým holanovským veršům plným obrazům. No, tady já se přiznám tedy, že jsem se ještě tvorbou téhle autorky nesetkal, takže přesně ani nevím, co píše a jak píše. Já si myslím, že ta poezie se zkrátka proměňuje na základě toho, jak se vyvíjí jazyk. A jelikož ten jazyk je dneska daleko osekanější v mnohem, tak to se samozřejmě promítá do té poezie. Jako určitě mi jde o to hlavně, aby ta moje poezie, ty moje texty byly sdělné, aby nějakým způsobem oslovovali i obyčejné lidi, kteří literaturu nikdy nestudovali nebo se nějak jakoby hlouběji nevěnovali, protože si myslím, že jako vlastně žádný básník, spisovatel nepíše nikdy primárně pro literární kritiky, ale myslím si, že na té druhé straně je vždycky ten obyčejný čtenář
A právě ta zkušenost, jakoby, kterou ten obyčejný čtenář s tím daným textem má, tak ta reakce jeho, tak je to nejvíce zajímavé, to nejvíce vzrušující, co může pro toho autora být, že vidí, že ten text je nějakým živý a nějakým způsobem rezonuje v lidech. A to samozřejmě si myslím, že platí i třeba v malířství a v dalších uměleckých oblastech. A jako já osobně tedy používám v tomhle typu poezie, používám takový hodně úsporný jazyk a dá se říct neutrální dost, ale i přesto mám rád, kdy se v té básni nebo v tom textu objeví třeba nějaká metafora, která tam funguje jako takový spínač, která přitáhne tu čtenářovou pozornost a jak to kdesi tuším poznamenal právě i Jan Balaban, že jako v té chvíli se ta poezie a ten jazyk jakoby otevře jako živá rána, že vybočí z té schematičnosti každodenní, takže to si myslím, že je důležité, nebo alespoň pro mě důležité. Tak já ti děkuji za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání. Kdybychom mohli teď přejít k čtení vybraných básní z tvé debutové sbírky Diagnoza. Tolik trápení, tak pečlivě vměstnaného do všech těch 2+1. Tolik skrytých dramat, po nichž nezbude víc, než raní hromádka vajglů pod panelákovými balkóny. Neostré fleky na místo obličejů, nejasné kontury těch, co si říkají lidé, ještě nejasnější kontury zvířat. Všichni všude, ale nikdo nikde. To i vesmír zdá se čitelnější. Když jsem byl malý, vždycky jsem se bál, že si pro mě v noci přijde oknem nějaká strašlivá mokvající příšera s křivými hnáty a velkými ostrými zuby. Teď už vím, že daleko horší příšery přicházejí nenápadně v průběhu dne dveřmi. Babičce Emílii. Svými vrásčitými prsty si mě byla schopna hladit tak dlouho, jako by se snad bála toho, že potom, co tě jednou spolkne zem, se mě s podobnou něhou už nikdo nedotkne. Iktus 2. Žil jsi tak, jak jsi to celý život přál. Nosil z domu rodinnou pohodu i všechny poctivě vydělané peníze. Pamatoval jsi na každé narozeniny i všech na sebe menší výročí. Byl jsi pro nás vzorem skromnosti a stělesněním pohody. Nikdy se nerozčílil ani na nikoho nezvedl hlas. S výrazem moudrého stojka si nám nesčetněkrát opakoval, že právě trpělivost přináší růže. Teď už ti trpělivost nic neříká a nasere tě i rozvázaná bota. Romance. Pod oblohou z betonových panelů, za svitu bílých paprsků zářivek, vyměňovali si upřímné pohledy emotikonů. Jen oni dva, spolu, tady a teď, geograficky však každý jinde. Tak dlouho než jednomu z nich klekla baterka. Každé ráno, cestou do práce, hledí z okna tramvaje do rozsvěcujících se oken okolních domů. Ve skutečnosti ale hledí dovnitř, do sebe, tam, kde už roky žádné světlo nesvítí. Drží nás tady pod neprodyšným víkem nebe, nechává pořádně dusit sebou samými. Horoskop. Toto století je jako stvořené pro další genocidu. Dost bylo vzájemného pošťuchování. Dlouho jste odpočívali a nyní je nutné se výrazněji projevit. Využijte situace a všudy přítomné lidské nenávisti a nebojte se vyvolat globální konflikt. Přinese vám to jistě spousty zisků. V oblasti boje se snažte být inovativní. Vyzkoušejte nové typy zbraní. Oběti váš výběr zcela jistě ocení. Jakkoliv však práce šlechtí, nezapomeňte i odpočívat. Jako inspiraci doporučujeme návštěvu divadla či kina. Rozemletý jako kafe přepíná večer program za programem. Děti i žena už spí, děti i žena už snad konečně spí. Tak co teď? Před sebou 8 hodin volna, čas žít. Dovětek milosrdného anděla, věnováno Zorici Zoranovi. Je to už 20 let a lidé tu přesto umírají. Ne jako tenkrát, ve špíně žhnoucího pekla ulice, ale doma, v poklidu, za příjemného vrnění klimatizace.
Je to už 20 dlouhých let, co se tu lidé snaží zapomenout na to, že i jejich děti jsou v důsledku vyšší humanity skrz naskrz prošpikovány uranem. Tátovi, jen to porouchané, kořeny bolesti prorostlé tělo dělí tě stále od věčnosti, jen to porouchané, rýčem bolesti rozryté tělo drží tě stále při nás. Diagnóza. Matku postihla rakovina. Zaplavená je miliony nevzhledných nádorů, prolezlá miliardami drobných škůdců. Odborně se jim říká homo sapiens. Tito škůdci se rychle množí, velmi rychle dospívají a neustále dokola rodí další nová škůdčata. Matka se dusí. Její plíce a orgány napadají tito tvorové svými ostrými mléčnými zuby, které nikdy nevypadnou.